Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl bych vás přivítat u nový mobilní ochutnávky. Tentokrát je to ze hry Geometry Dash, o kterou jste si hrozně moc psali. A já jsem vám odepisal, že tady tu hru znám a že je starší, ale ten nával prostě byl neskutečný, tak jsem si řekl, proč ne, je to přece jenom taková blbost, je to taková jednodušší hra, tak já jsem si řekl, proč ne, přece jenom mohla by být docela sranda a myslím si, že teda rozhodně bude. Tak, co jsem si nák tak ze začátku, protože jsem nechtěl úplně do toho vstoupit jen tak na ostro, protože jsem věděl, že v tom budu hroznej a lidi opravdu jsem. Dohrál jsem teda tady tu první mapu, já jsem ještě tady tu hru, já jsem ji hrál vždycky jenom od kamarádů, ne? Třeba když ji hráli kamarádi, tak já jsem si půjčil mobil a zahrál jsem si ji, ale nikdy jsem si ji sám nestáhnul, ani jsem ji sám nehrál. Takže to bych chtěl upozornit, kdyby mi to náhodou nešlo, což se může teda hodně rychle stát, protože tu první mapu jsem dělal asi 10 minut a to je ta nejjednodušší, že jo. Jinak tady ze začátku, kdybych vám to, pro ty z vás, kdo to neznají, tak ještě stáhnul jsem si tu základní verzi, ještě light verzi dokonce. Je tam ještě nějaká druhá verze, která je nějaká s ohnivým panáčkem, myslím. Já nevím, mně se tam zdály akorát jiný ty biomy a je to prostě jako už jako vylepšenější, ale vzhledem k tomu, že já to hraju poprvé, tak si mi bylo příhodnější si stáhnout tady tu verzi. A ze začátku teda tady máte nějakýho panáčka, který se vám postupně, jo, tenhle se mi podle mě otevřel, tenhle je novej. Tyjo, ten je docela hustý, ale mně se líbí tady ten a dokonce tady mají i naše barvy. Mají tady tyrkysovou i zelenou a když to vlastně spojíte, tak to je ta moje barva. No, jen tak by the way. Pak tady máte raketku, na který určitou část toho kola tam jezdíte na ní. A ještě tady jsou další věci, ale k tomu jsem se zatím nedostal. Tak uvidíme, jestli se v tom druhém kole třeba otevře nějaká ta jiná možnost. Já bych už to dál neprodlužoval, jdeme na to. Uvidíme, co si tady pro nás připravil. No a tady už je nějaký jump novej. Ty kráso, no tak s tím já vůbec už nepočítám. No, tak uvidíme, jinak tady to se bude docela... Jo, chápu, aha. Jinak tady to se bude docela dost těžko komentovat, protože se tady budu soustředit jako nikdy. Jo, a to je ono, tyjo, to je ono. Tak já to teď zkusím se trošku víc soustředit, protože tady musíte hodně přemýšlet dopředu, koukat dopředu, co se děje a předvídat. Jo, tyjo, teď jsem to udělal dobře. OK. A hlavně tady to i funguje, tady ta hra funguje na pokus omyl. Jestli to znáte, takovou tu zkušební... Ne, tady jsem neměl skákat, ne? Ty kráso, že to prostě musíte projet 10krát, abyste tu mapu třeba postupně, že ho objevili. A pak už nebudete dělat chyby a budete vědět, co vás čeká. Ale samozřejmě, když ty chyby budete dělat na nějakých těch primitivních skocích, který třeba zvládnete levou zadní, ale prostě vám nějak nejdou, tak z toho budete mít neskutečný nervy a já jsem si jistý, že se to tady určitě ukáže aspoň jednou. Wow, teď jedu dobře, nezakřikni to. Tyjo lidi, já se soustředím jako nikdy, tyjo. Takhle jsem se nesoustředil ani u maturity. Ne, doprčis, ale 41%, to si děláte srandu, to už jsme v půlce, no a přesně tady o tom mluvím. Že máte úplně neskutečnou sérii, tyjo. A pak začnete dělat chyby tady na těch jednoduchších skocích a... Dobře, tak jdeme na to. Chci se překonat zase a dostat se tam. Jinak je to neskutečně návyková hra, lidi. Já už vám říkám teď, že mě baví. A jsem zvědavej, protože... Ježišmarja, protože mě zajímá, že i tady v té hře není jenom, není ta hra jenom o tom tady skákat, ale že se tam postupně otevírají, že jo, i ty lodě a různě tam... Teď tady potom nemůžu skákat, Magi. Do prčic. No prostě, že ta hra postupně vám nabízí nové věci a neomrzí se to. To jsem chtěl říct a teď se pojď zase soustředit, Magi. Pojď. Ať se tady zbytečně nestrapníš. Protože mi teď psal jeden fanoušek a to mě docela dost potěšilo. Myslím, že to byl Hans, že mi psal, že no, se koukal na jedno video ode mě a že tam přišla jeho máma. A říkala, na co to jako koukáš, ne? A že kouká na Magician Games, že to je prostě kluk, co točí na mobilu a takhle. A ona se prej pak začala taky koukat. A mobilní ochutnávky teda prej sleduje, že jí bavěj. Tak bych si měl trošku dát víc záležet a snažit se, tyjo. Naschvál mi napište, protože mě to hrozně potěšilo, že mě takhle sleduje jakoby starší lidi. Nechci teď, že jo, samozřejmě nějak urážet, ale chápete to. Tak jo, tak pojď zase. Ale chápete to, že mě prostě nesledují jako na jenom děti nebo tak, ale že mě sledují i starší lidé.
nebo dospělí, to zní líp, dospělí lidé, protože přece jenom fakt nechci nikoho urazit. Doufám, že to tak berete. Teď to bylo o fous. Ne, do prčic, tyjo, já ještě nevím, jak to tady budu dělat se střihama, ale asi tady budou probíhat, ještě tomu dáme nějakou chvilku, až vás to přestane bavit, jakože už vás to asi přestalo bavit, no dobře, tak já to budu stříhat. Ty kráso, teď nám to jde lidi, teď jsem v laufu, doufám, že to neskazím. Yes, tady jsme ještě nebyli podle mě. Ty kráso, teď vůbec nevím, co se děje, ne, do prčic, ježiš, tak to je škoda. Já jsem vůbec, přesně tady o tom mluvím, že když se dostanete někam, kde to neznáte, tak jste prostě v čudu, že jo, protože nevíte, co vás čeká, teď vůbec nevím, nekoukám na to, co se tam stalo, když tak mi to řekněte. Vůbec nevím, jestli jsme dostali nějakého novýho panáčka, nebo nějaký challenge, nevím, absolutně se soustředím. A ty začátky se musím přiznat, že už mi jdou, nechci to zakřiknout, ale jdou mi. Dobře, ne, já to zakřikl, do prčic. Jedem jako s medem. Dobře. Yes! Oh, jsme tady. Tady to se musím přiznat, tohle mi docela jde. Tohle podle mě snad nejde zkazit. I když já jsem na to teď expert docela dost. Ale... Lidi, tak to si děláte srandu. Ježíš, já normálně tady to je nejhorší hra. Já nevím, proč jsem ji vybíral, tyjo. Vy jste fakt zlí. Vy jste fakt na mě zlí. Tohle je normálně nejhorší hra na točení. Protože tady nemůžete mluvit. Tady u toho prostě nemůžete mluvit, jo. To se nejde pak soustředit, jo. Do prčic. Jednu zkusím takhle. A normálně... No, přesně to, o tom mluvím. Lidi, normálně teď jednu hru nebudu mluvit. Naschvál, jestli bude nějaká změna. Když tak se zaposlouchejte do té písničky, která už mě neskutečně štve, tady ta písnička, protože furt od začátku se pouští to stejný a já už to už mi z toho docela jebe. Tak jo, tak pojď. Skok, skok, podržet, skok, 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 hop, ro, hop, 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 neskákat, hop, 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 hop. Ne, tady nebylo skákat, do prčic. Ne, já nesmím mluvit, fakt nesmím mluvit, lidi. Teď to zkusím, omluvte mě za to, ale teď normálně nebudu mluvit. A proč teda pořád mluvím? Jo, lidi, ježišmarja, ono to fakt funguje. Omluvte mě, nebudu mluvit. Ne, zase na tom stejném místě, no to není možný. Do prčic, tyjo, ale vidíte, když se soustředíte, tak ono to fakt jde, ale takhle, jak u toho mluvím, tak je to ohromně těžký. A doufám, že víte, o čem mluvím, no. Já si pamatuju, jak tohle hrál jeden kluk ve škole, a vždycky on to hrál před hodinou, že jo, a učitelka mu vždycky říkala jako, proč se nepřipravuješ na hodinu, ne, že jo, proč si třeba nějak neučíš na písemku předtím nebo tak, a ona dala jednou písemku a on to hrál předtím a vůbec tam jakoby nějak nic nevěděl, že jo, a ta učitelka se mu po testu se mu smála prej, no kdyby si nehrál furt ty hry, tak ses mohl třeba na to líp připravit a tak. No a dopadlo to tak, že on nakonec na tom byl nejlíp z naší třídy, což bylo docela srandovní, protože celou dobu tam hrál tady Geometry Dash a vlastně vůbec se neučil a byl na tom nejlíp, tak docela jí to pak mrzelo a docela jí utřel, no. Každopádně, teď to opět nechci zakřiknout, ale docela mi to jde a to s váma jakž takž komunikuju. Tak a tyjo, já jsem fakt, tady ta loď, no ono je, tady ten level už je trošku těžší, ale... V tom prvním, tam mi to docela dost šlo a mě tady to připomíná Flappy Bird, jo. Jak furt klikám na tu obrazovku, to byla taky hra na Vonervy. No to si děláte srandu! To byla taky hra Vonervy, tyjo, Flappy Bird určitě znáte, tyjo, to jednu dobu frčelo jak svině. Já si pamatuju, že pak potom, co ta hra byla zrušena, tak si pamatuju, že jí měl ještě někdo v mobilu a tu prodal tu hru.
nebo prodal ten mobil s tou hrou za nějakých, nevím, za hrozně moc peněz, že jo, jenom kvůli tomu, že ta hra už se nedala stáhnout a ten dotyčný v tom mobilu měl, tak díky tomu ten mobil prodal jako o hodně s lepší cenou. A já tady ještě zkusím tady tu hru a když tak to pak sestřihnu, ať se dostaneme i do nějakého jiného levelu než tady, no, protože, no jasný, no. Lidi. Tyjo, teď mě tam zmátla ta mince, ale naštěstí jsem jí nesebral. Pojď, pojď, teď už musí být někdy konec. Ne, proč? To si ze mě děláte srandu! Ne, ne, to snad ne, to snad ne. To mi nedělej, to mi nedělej. 96%. Ježišmarja, proč já jsem to nedohrál v poklidu? Proč jsem u toho musel komunikovat? To snad ne. Ne lidi, ne, to mi nedělejte, prosím, proč mi to děláte, proč, já na to už nemám, fakt ne, mě už je z toho tak jakoby i blbě, že prostě já už vidím jenom ty barvičky a úplně všechno se mi to splývá dohromady a já už vůbec nerozeznám ani barvy, já už prostě jenom tak nějak automaticky klikám, už nevím jako jestli vůbec nad tím přemýšlím, podle mě ne, podle mě nad tím vůbec už nepřemýšlím, už jenom prostě automaticky jedu. A klikám to, co jsem se tady za těch 5 minut asi naučil, tady ta hra, nebo tady ten střih nebyl zas až tak dlouhej. Docela mi se musím přiznat, že mi to docela i šlo. A teď mi to jde docela taky, tak doufám, že už to... Lidi ne, já už na to nemám. Já už na to nemám, já se jenom omlouvám, ale... Tyjo, já už tady u toho šilhám. A co ta hra ze mě dělá za člověka, no to byste se divili, tyjo. Já jsem tady seřval už souseda, tyjo, přitom on byl tak hodný a nesl mi, já nevím ani co mi to nesl, já jsem ho seřval prostě jen tak já nevím proč, prostě, že mám v sobě vztek a nevím co s ním, no tak jsem ho prostě seřval, no. Já už fakt nevím lidi, já už jsem z toho úplně magor. Já už jsem z toho fakt magor, tyjo. A přesně už dělám chyby, Přesně už dělám chyby takhle na začátku a to vás úplně nejvíc nervuje, tyjo, to vás nejvíc nervuje. 97, tyjo, 97 ze 100. Už jsme tam mohli být a já jsem to pokazil. To už není možný, tyjo. A navíc já u toho mě připadá, že už u té hry normálně šilhám. Fak jo, já nevím proč, ale prostě mě už to všechno splývá, tyjo, no. Ach jo, lidi, ve mně se probouzí něco, co jsem prostě doteďka neznal. Já nevím, já mám chuť. Já mám, no to si ze mě děláte srandu! Já mám normálně chuť lidi, já nevím, tyjo, někoho zmlátit, tyjo, asi normálně snad někam dojdu a někoho... A končím, končím, normálně končím, tyjo. Já fakt nevím, tyjo lidi, my jsme sotva, včera nebo kdy to bylo, jsme překročili 2000 odběratelů. Já se omlouvám, já tenhle díl totiž přetáčím, jenom já vím, on asi vyjde v pondělí, jestli teda vyjde, jestli se mi do té doby něco s tabletem nestane. Každopádně mě překročíme 2000 odběratelů a vy už mě chcete zabít a doporučujete mi takovýhle hry. Já vím, proč jsem si ji nestáhl, protože kvůli tady té hře bych se nejradši zabil, oslepnu u ní, a ještě jsem zlej na ostatní lidi, kteří jsou na mě hodný. Takže přesně proto jsem si ji nestáhl a vy mi donutíte si ji stáhnout a děláte ze mě tady to. Já fakt, já, lidi, já se neznám, tyjo, tady to je nějaký nový já, tyjo. Já jsem cítím jak to, moje druhé já a Irena, pokud jste viděli s Jimem Carreym, tak normálně mě se tam probouzí nějaký druhý já, o kterým ani nevím, tyjo. Ach jo. Prosím, prosím, prosím. Jo, lidi, jo, jo, my to udělali, my to udělali, ježišmarja, já se jdu snad omluvit tomu sousedovi. Ty, ježiš, proč je tady ještě jednou, no to mi je úplně jedno, že nemám žádnou hvězdičku, lidi, jo, udělali jsme to, no ty krásu, no to byl porod.
To byl porod. Omlouvám se, že jsem v nějakých pasážích nemluvil nebo tak. Každopádně ta muzika je určitě zábavná vzhledem k tomu, že si tady můžete dokonce stáhnout soundtrack. Proboha, kdo by si to chtěl stahovat, jo. Nechápu. Ježíš, moment, já se kouknu ještě na stromy, já se kouknu venku na stromy. Na svět, který není kostičkovaný. Ty kráso, to je tak hezký. Ježišmarja, mě bolí oči. Jdeme na to, jdeme na to. Tady to znám, to už jsem u někoho viděl. Vy když jste v tom kroužku, jo, tak musíte kliknout a on nás to odstrčí, jasný. Teď jsem chtěl jenom zkusit, jestli mě to odrazí, i když na to nekliknu, tak to mě to teda neodrazí. Dobře, tyjo, teď je tady už strašně moc věcí, tyjo, který se spojujou. Ale přesně jak jsem říkal, lidi, tady to je hra pokus omyl, prostě vy si tu hru musíte projet, nebo tu mapu si musíte projet třeba 10krát, až pak víte, teď vím, že tady nemám skočit. Je to hrozně těžký, tyjo, a já fakt u toho, tyjo, mě jenom bolí oči, mě bolí všechno, já měl v plánu dneska ještě natočit jeden let's play, ale tyjo, já to asi nedám, lidi. Protože já mám pocit, že tady jenom oslepnu tady u toho. To je hra, tyjo, to bych se zbláznil. A tady ta muzika je ještě nějak víc deprimující. Že se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Tyjo, tady jsem skočil a ještě, že mi to nezareagovalo. Jinak tam se normálně už měl umřít. Ty krása, takže hop. Dýď jsem tam mačkal. To si děláš srandu, já jsem tam mačkal. Já to vím. A mě to nikdo nevezme. Pojď, tady nemačkat, tady nemačknout. Ne, tam jsem neměl mačknout, do prčice, ne, už to zase začíná, lidi, už to zase začíná. Já chci upozornit, že já už tady střílat nebudu, jak mi to prostě nepůjde, tak tenhle let's play končím. Já se omlouvám, lidi, ale tady jde o moje zdraví, tyjo. Já se tady nechci, když jsme překročili, tam se neměl, ježišmarja. Ach jo, když jsme překročili úžasných 2000 odběratelů, tak se nenechám kvůli tomu hned zabít, jo, přece ne, nejsem blázen. Ach jo. Neskočit. Tady neskočit, tak. A jsme v zeleném. A tady už to, jo, tady to ještě znám. Tak, a tady už to neznám, tady to bude sranda. Tady, tam mě to normálně navádělo, že jo, tam mě to navádělo normálně skočit a já jsem neskočil. Protože jsem to věděl. Ne, teď jsme tam byli! Ty kráso, ne! Ty, když tak se omlouvám, kdo to poslouchá ve sluchátkách, tak tomu podle mě nezávidím, protože teď jsem mu urval ušní bubínky. Do prčic, no to si ze mě děláte srandu. Já chci aspoň vidět, co tam je, jestli tam je nějaká další raketka nebo tak. To bude cíl do konce tady toho let's playe. Se podívat, ježišmarja, se podívat, jestli tam je nějaká raketka, nebo jestli tam je třeba to ohnivý kolo. Jestli víte, jak se mi to tam byl i snad nějaký robot, nebo něco takovýho. Tak to, na to jsem zvědavej. Tady neskákat. Tak. Dobrý, tak to horší máme za sebou. Tady mi to nepřijde. Ne. Lidi, ne. Sakra ty, já už jsem se chtěl... Už jsem se chtěl přihlásit zpátky do videa s tím, že se snad konečně podíváme, co tam je. A já se takhle blbě zabiju, jako vážně. Ty kráso, no tak snad teď. Prosím, byl bych za to strašně moc rád. Už tu mapu mám docela najetou, i když nechci nějak moc machrovat, protože určitě zase nějak spadnu debilně. Já jsem to mačkal, to si ze mě děláte srandu. Poslední pokus, lidi, poslední normálně a končím. Omlouvám se, jestli tenhle let's play má 5 minut nebo 6, ale já už to prostě nedávám, já jsem prostě mrtvej. A teď se ve mně probouzí fakt nějaký Hulk, nebo já nevím, tyjo, ale nechci to zjistit. Tak teď je to poslední. V tomhle je ta hra taky blbá, no, že ona je návyková, co si budete povídat, ale je to přesně ta hra, kdy říkáte asi milionkrát poslední a přitom to poslední ještě zdaleka není, no. Jo, dobře, jo, tak tam skákej, Midži, tak tam skákej, když tam nemáš skákat, jo, v pohodě, teď lidi to chápou, oni se tady tomu smějou určitě, vy jste teď u displeje určitě celý šťastný a smějete se tam a já tady mezi tím umírám, jo, Ryšek, jo, vítejte na YouTube. Ach jo, ježišmarja, ne, proč jo? Lidi, to nebyl smích, to byl brek, jenom abyste věděli. To byl brek.
Do prčic, no to není možný, to není možný normálně. A ono je nejhorší, že když se na to určitě koukáte, tak nevíte jakoby co prožíváte, nebo ne co prožíváte, ale tu moji myšlenku, že jo, ono vás to úplně mate, jak tady je oranžový a to, ono vás to všechno svádí. A mate vás to prostě, vy když na to koukáte, tak si řeknete, jo, tady si měl prostě kliknout, no ale ono to tak není a je to docela těžký. Ty kraso, tam je to nejhorší. Tam jsem přišel, kde je ta slabá chvilka, to je na těch mostech. Protože jak tam padáte, tak já nedokážu přesně odhadnout, kdy to mám zmáčknout. Jo, tam je to, tam se musím fakt pekelně soustředit, lidi. Tak pojď, prosím. Tak pojď, tady to bude, ne? Jo, tady. Dice, já jsem to mačkal, já prostě teď už mi to nevezmete, to už je po třetí za sebou a já jsem to opravdu mačkal. Poslední pokus, jak se tam dostaneme a nedostaneme se tam, tak prostě končím, lidi, omlouvám se, ale vy už to určitě znáte, protože se tam všichni dostali a teď se mi v komentářích budete určitě všichni svát, že jsem snad jeden z tisíci, který se tam nedostal a vy všichni jste tam byli už hned po první minutě a... Jo, ne, končím, já na to nemám, poslední, poslední, ale teď jsem normálně myslel, že už jsem tam, vždyť já jsem to opravdu, jsem to zmáčkl, já přece nejsem debil, ne, tak jsem, poslední, poslední lidi, já vím, že teď už to docela natahuju, ale já se tam chci prostě podívat a nechci, abych byl tady v tom videu jsem poražený, lidi, já vám moc krát děkuju za zlínutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to strašně moc rád. Já tuhle hru jdu hned smazat, nechtějte po mně další díl, tohle je normálně peklo. A v příštím díle si konečně podíváme na World of Tanks teda, protože jsem si teď přesunul SD kartu, jsem si přesunul jako vnitřní paměť v tabletu, takže teď už nemám vnitřní paměť už nemám okolo 12 giga, ale už to má nějaký 64 nebo něco takového. Protože jsem to právě propil, takže už si tu hru můžu stáhnout, protože momentálně tam má málo místek, tam má hodně videí. A World of Tanks, anebo jste tam chtěli ještě jednu, ty asi teď přesně nepamatuju. Jo, Modern Combat 5 jste chtěli, tak nebo tu. Uvidíme, co mezi těma dvěma si vyberu. Já už opravdu končím, já už jsem úplně magor, teď koukám ven, já ani nevím, jestli to je strom, nebo to je člověk, nebo to je ten soused, kterýho jsem seřval. Já už prostě nevím, lidi. Děkuju vám za zlínutí a uvidíme se u další mobilní ochutnávky. Ahoj!